Vypěli máš tam on? Hraj, pojď. Pojď ven. Dělej rychlej, pojď. Dobře. Alexi, ty tady koukáš, proč mu nepomůžeš? A ty už se posuňte doleva, ale doleva, teď nedělejte šířku všichni ty hráči, pojď na střední. Psal, protože jsme měli s kým hrát. Hodíme. Já máme hrát to řízení, když ho máte za sebou oba. Končení! Dobrá! Vinty! Se máte za sebou! Vinty, pojď! Souvej, dělej! A teď! Doraž ho, tak. Voska! Nahoru chce. Zase ta organizace. Podívejte se pak, David. Božka, proč to nevyhodíš do strany? Hraj, získej to hned. A Alex, si tady nikoho nebráníš a necháš ho hodit uprostřed. Ty víc doprostřed, hop! Souvej, Alexi, ty mu zavřeš střed, tyhle ty... Dane. Teď si tady počkej, ty už je moc, zase sleduj ten balón, aby se ho mohl dostat. Roztáhni mu to! Dobrý návrat. A pojď ale do toho kontaktu. Nepřestávej hrát! Toši!
Ještě daleko. Daleko. Slyšek je v prostoru jenom. Jej, Dane, dál, pokračuj. Volčáku, natáhni to. Volčáku. Tak, pojď. Jseš připravený při těch... Říš! Ještě strana, ještě pokračuj! Pojď, Dane, pojď, dělej. Raj máš, víš, Raj? Co veď? Pojď, dobře. Odsouvej to! Pojď, Dane. Doležel, teď! Tak, dobře. Dobře. Alexi, odpuš se někdy míče. Hop. Tak. Ale teď musíš chvílo za něj, kdyby udělal chybu. Ne dopředu, Filipe, kam se jdeš? Tak, pojď tam! Chvílo! Posun se spíš za Davida, když to vyváží. A ne dopředu. Ale
Daj. Vlak, vlak. Pojďte, Dane, Dane! Doši, doplň. Dane, pojď nahoru, pojď, Dane. Dane, pojď nahoru. Tak. Dobrý kontakt, Matej. Žádej si to dorazil. Naši! Pojď, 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 tlak! Tome! Hraj, hraj, máme gol, hraj! Tome! Naveď si to. Šíška, šíška, Kubo! Výborný balón, Toši. Výborně. Toši, výborný balón. Dobrej tlak, ale čistě, jo, dobře. Odskakuj, ale odskakuj, jak má Pedrovský. Dobrý, dobrý, Toši, pohled. Tak,
Jirka, klid na míči, klid na balonu. Tak, doplň to, dobře, Dane. Pojď, zase se dostává. Ráda, dobře. Výborně. Nemělo by nám spadnout. Joši, nemělo by spadnout. Tak, sklidni a znova odskoč, ale znova chci hrát. Dobrý, dobrý, nevadí, přesně. Dobře, dáme. Ještě šířka. Sadis. Za váma, hej, 17. Pojďte si! Maty, teď ne, Maty, Maty, teď si chvilku počkej, vyhodnoťte to, jo? Kolahraj. Dobře, Luky, výborně. Dobrý, nevadí, dobrá podpora. Dejme, tak, teď dobře. Dobrý, dobrý, spolupráce, pojď, tak. Skaď to, maximálně! Výborně. Skvělej přechod. A pojď nahoru, Dane, vem to nahoru. Ven. Další, výborně. Toši, to je nás prostředka. Tak vždycky budeš mít nějaký hráče. Pojď, Luky, pořád, pořád s ním. Dělej návrat, čistě, čistě teď. Teď přijdu, takovou. Dobře. Pojď, Toši. Dále, dále. Do kombinace s někým. Jdeš jeden proti sedmi. Dobrý, dobrý, pojď. Rád, nekruč hlavou a pokračuj. Dobře.
zajistí ho, zajistěte ho, Maty, zajistěte ho. Ty vejš, odražený. Tak, zvedli. Filipe, ale tohle je tvoje starost! Nereagujete! Dobře, ty. Hladí. Víc, rovnej se. Zada! Co mi jde? Pojď hned Kubo napadat. Randy, spod postu. Dobrý, přední, dělej, pojď! Co se stane, ne? Zada! Šindy nahoru, šindy taky! Dobře, Vášo!
Zpátky, Vašku, tady už zavírej. Jde nejve. Dobře, Fílo, dobře. Pojď, Vašku, pojď, pošlapí nahoru. Tak. Pojď, Kubaj. Nahoru. Pojď, pojď, pojď pořád! Tady dva rany, ty to zbytek. Udrž, poraj. Strana, strana! No, perfekt, pojď, dělej! Dobře přečtený, Filipe. Toši do středu, toši, toši. Děláme si to složitější a složitější. Pojď ještě, to je ono. Přechod, ale pěkně. Ještě dál, tak.
taky. Tělo! Jo. Jo. Kubo, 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 pojď! Na něj! Ano! Jo. Dobře. Jo, tak pojď dole ještě. Jdeme, pojď! Počáku, zkrátit, jdem, hop! Pojď, skvěle! Pojď, pojď, pojď! Drev to! Bude, Vašku, to je zakončený. Set! Pojď ještě znova do souboje, dostaň se! Vašku, chtělo to dělo, zakončit. Pojď teď, zajde. Pojď! Nenech ho otoč, pozor! Pojď! Hezký, Paule, dobře. Kredlík, daleko jsme! Zkrátím víc! Jdeme, nabídka, odskoč, pojď, chceš hrát? Mám variantu. Vašku, pojď, pojď, pojď nahoru, pojď, Vlčák to tady vezme, pojď! A teď! Zavřli mu lajnu, pojď, ano! Skvěle! Znova, pojď! Pojď, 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 spolupráce, spolupráce, Kubaj! Dane, v těch dírách! Dobře. Dobře, výborně, ještě sad. Jeď, Pechy, pojď, pojď! Dávej! Pojď, těžký. Znova hrej, znova, získej to! Hej, pojď, Vašku! Šíška, šíška! Dobře, to šíška. Hraj, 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 hrajte! Pojď, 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 jo, dostup to! Pozor, hej, hej, hej! Vložka, souvej! To je ono, Vložka, pojď, ano! Vašku, blíž tam, Vašku! No, Vložka, super! Souvej! Teo, do středu, Teo! Ne, dobrý, dobrý.
dobrý, dělej, posouvej, pojď. Podívej, čo máš prostor. Veď, vektor volna, vektor volna. Pojď, pojď, Vadíme, pojď. Hej, Vašku, do středu. Davide, domů. Dole. Ruky víc, ruky, ruky. Ruky. Víc součinnosti. Od nohy. V pořádku. Pěkně, výborně. Vinty, z prostředka to byl tvůj balón. Zajištění, jo, zajištění, pojď. Já se oblíknu, co byste se převlíkat. Ještě zůstane a Adamu se jde. Jo, ale chvíla zůstane, oblíkne se. Nesouboje, pojď pryč. Dobře, výborně, Tesi. Klid, klid. Dobře. Pojď do souboje, pojď! Dobře, Randy. Aha, pokrej, pokrej, pokrej. Tak, no vidíš, super. Pojď. Dobře, Luky. Dobře, dobře, dobře. Výborně, Kubo. Dobře, dobře. Dobře, dejme zase na zpátek, pojď. Tak. Pryč,
ze souboje. Tak. Ne, teď vyzadil jedním autem sedm hráčů. Pedro. Uhraj to! Pojď, Henryku. Zajistí Dejva. Dva! Pojď sem, skvěle! Dobře! Jsem ti chtěla dávat, že to nedáváš do k***a. Pojďme, co ho zaberem! Pojďme, nasuďte, hej! Pojď se osunu, veš? Lučák se nasune, šup, jdem, prohráváme. Jo, to není možný. Naveď ještě. Rovnej se. Ale teď se dejme, podívejte kolem sebe, jo? Ta díra tady, tady máte za sebou hráče. Pojď. Tak, a už mu pojď. Pojď, jdeme, hraj. Dobře, ruky. Prohni se, prohni. Křeč, trénujete v Tyslavi, nebo co? Kdyby tam děláte kotrmelce jenom v Slávi. Ještě, posouvej! Dej to tam! Pojď se na ty žlutý! Dobré! Jo, letoši.
Pojď! Děj, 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 Teo, vejš, Teo, hej! Pojď, co? Petro, krásnej bal. Do těla, do těla! Jdeme, jdeme! Nikdo nehledaj! Jdi to tam! Vašku! Tome, blíž! Tome! Šindy, pojď! Vašku, pojď, dělej, dělej, dělej! Kubo, tam tohle bys měl mít, Kubo! Tak teď, běž! Můžeme, jo, Pedro! Do souboje se dostaň teď! Znova! Přeruš! Převono, převono! Nevadí! To nahraj, ne? Výborně, buď se skočenej, ať jsme na míči, tak. Pojď, pojď! Podle mě tam nějaký... Fajn, že jo? Pojďte si jednoho toho hráče trošku víc stáhnout v těch předních. Na to nepřeletí, tak... Teď pojď, Vašku, nepřemýšlej! Držíš. Rozbíjej, nemusím je všechno jenom přes dolů. Pojď taky do tahu se rozeběhne.
poslední rok. Jdeš. Tak hoši podat. Čapák, balón. Víte, v kolik zítra? Šest. Po pěti. Ale jak chcete, když tu pěti? Počkáš, ať to dám. Děkuji. Děkuji.